zamyšlení, jako Bernie moc rád žvejkal. Ne, nežvejkal, praskal si. Přijdu takhle jdu domů, mám nervy na dranc a Bernie leží na gauči, pije pivo a žvejká. Ne, nežvejká, praská si. A tak mu povídám, Bernie, uděláš to ještě ty. A on? Prásk! Tak jsem vzala brokovnici a vystřelila z ní dva varovní výstřely. Do ty jeho hloupý hlavy! Řekl si mu, řekl si mu, to všechno on si spískal sám. Asi před dvěma lety jsem poznala Ezekiela Younga ze Salt Lake City. Říkal, že je svobodný a hned jsme si padli do noty. Tak jsme spolu začali běžet. Chodil do práce, přišel domů, já si mu namíchala drink. Byla večeře a pak jsem na to přišla. Hovno svobodnej! Nejen, že byl ženatý, ne, on těch žen měl dokonce šest. Mormon, chápete? A tak když přišel večer domů z práce, tak jsem mu namíchala drink jako obvykle. Některým chlapům hold arzenik nedělá dobře! Řekl si o to, řekl si o to, on na mě čistý jen tak šla a poupě zničil. Nožem kuřátko a o nic jinýho se nestarám. Když v tom tam vpadne můj muž Wilbur, v záchvatu žárlivosti. Urvíš se s naším mlíkařem! Počínal si jako šílenec, pořád jen vykřikoval. Urvíš se s mlíkařem! A pak mi naběhl na ten nůž. Nejmín desetkrát mi na něj naběhl. E-maily šeptám a fejet. Ten nevíkaj se náte tom vaďo. Nem to do mét mondja antosa. Hodjen tete. Propál tam rente šeken. Mek majte rád jde dem erte tekmek. A udělala jsi to. A nevina. Měli jsme svůj program a můj manžel Charlie jezdil s námi. Na konci toho programu jsme dělali 20 akrobatických cviků za sebou. Raz, dva, tři, čtyři, pět špagátů, roznožek, přemetů a dokonalých salů řadů. Jeden večer před představením sedíme v hotelu se Soro, popíme, je velká legrace a najednou dojde led. Tak po ní jdu, vrátím se, otevřu. A Veronika s Charlie tam dělají číslo 17. Rozluč! Byla jsem tak šokovaná, že si vůbec na nic nepamatuju. Až když jsem si smývala krev z rukou, tak mi došlo, že jsou mrtví. Byl to opravdový umělec, citlivý, malíř, jenže se pořád nemohl najít, tak se každý večer šel hledat. Cestou našel Ruth, Gladys, Rosemary a Irvinga. Rozešli jsme se vlastně kvůli uměleckýmu nesouladu. Zdálo se mu, že žije, ale mně se zdálo, že chci jim brát! Ten tu si nejsem.